Dneska jsme tady v Chapteru a natáčíme se Social Parkem a s Alzou Reels ke mně a k Nicole Štíbrové na Instagram. Máme extrémní reakce na to, že nám nějaké věci dochází a my tím pádem si můžeme znova objednat a znova využít službu Alza+. Tady špagetka mě má rozkouzat kabel, ale ona nekouš ani hračky, takže jsem nevím, jak to bude. Točili jsme tentokrát na makroobjektivy. Jeden takový speciální teleskopický, který se dá strčit třeba do pytlíku s granulema a koukáme skrz něj. Ne! To je pěkná blbost tohle. Prostě já vím, proč ty tohle zaužívali. Směj se. Dneska jsme u nás doma na Lánech, mám tady štáb, mám tady celou rodinu a točíme Reels pro Alzu. Možná si říkáte, že Jirka a Nicole jsou trošku blázniví, ale chtěli jsme, ať jsou tyhle videa hlavně zábavný a kouknete se na ně znova. Doma mi nejčastěji dochází realita, ale tu na Alze objednat nemůžu. A akce! K dokreslení celého děje jsme se rozhodli využít voice-over, který nám namluvil geniální Pavel Rýmský a dal tomu úplně třešničku. Nicole je super hrdinka, má totiž Alza+. It's wrap! Chicken wrap. Ne, anebo ne, dám si veggie wrap.